Jmenuji se Radek Ropita a jsem majitelem firmy Autodoprava Ropita. Moje firma vznikla v roce 1997 a aktuálně se zabýváme přepravou dřevní kulatiny, vagónováním, dále sypkými hmotami, přepravou plachtovými návěsy, rozvozem piva a rozvozem potravinářských surovin. Současně můj vozový park vlastní 40 vozidel. První Scania, opravdové vozidlo, jsem si pořídil v roce 2000. Byla to Scania typ 92, valníková na rozvoz piva. Značka Scania mě totálně uchvátila, daleko větší výbava, jo, držák, startování, všechno prostě tato značka mě uchvátila. A když jsme se do budoucna rozhodovali vlastně, kterou značkou jít, tak od té doby jsem nakoupil 20 nových vozidel značky Scania. Tímto směrem se chci dále ubírat, neříkám, že občas konkurence nepřidne, nenabídne, nevyzkouším, ale zatím je to tak, že prostě Scania je značka profesionálu. Dvě vozidla, co jsme nakoupili značky Scania do odvětví lesa, to byl můj takovej, chtěl bych říct, vrchol čeho, co se dá v dopravě postavit a už jednou provždy tady ukázat jasně prostě, kam to směřuje, kam bych chtěl, ať ty moje auto vypadají, že jsou na ně hrdej, jo, a vím, že vždycky, když tím autem pojedu, nebo pojede můj šofér, jo, že se za ním otočí, je to i pro šoféra dobrý pocit a nejen z toho, že se za ním někdo otočí, ale i v náboru nových řidičů, nových adeptů a jedno s druhým. Dneska hodně řidiči dbají na značku, jo, a značka Scania je pro ně totální jednička. Samozřejmě někdo může říct, hele, tohle je tohle, ale Scania je Scania, za mě Scania je prostě nej. A hlavně, co bych chtěl vyzvihnout, tak servis. Ono to máte dneska ještě, každý vám nabídne auto, ale už to pozadí. Jo? Hlavně nováček nevidí, cena vždycky není o tom jenom, že prostě koupil jsem, ušetřil jsem 10 000 euro. Ale potom ty náklady na servis, jo? A hlavně servisní síť, jo? Jak je Scania, nemá nikdo, aspoň co se mojich zkušeností týká. Scania je pro mě top. A nejen, že pro dálkovou dopravu kulatiny, máme i vlastně soupravy, které přepravují pivo. Jo, zabýváme se dalšími surovinami, jako je potraviny, jo, vozíme. I tam využíváme značky Scania, protože díky svojí spotřebě, kvalitě, odolnosti, jo, je to pro mě max, co může být. Jsem hrdý na to, co jsem za posledních 25 let vlastně vybudoval za to čtvrt století i vlastně těmito rukami z jedné Avie jsme se dopracovali až k nejlepší značce Scania a jsou hrdý, jo, že moje jméno Autodoprava Ropita je na výsluní. Natáčíme to v době koronaviru a určitě tak jako já, tak spousta dalších dopravců se v této době bojí vlastně jít dál, posunout se někde. A pokud máte silného partnera za zády a tak spolehlivý tým, jak je Scania, jo, dá se zvládnout všechno. Nebojte se toho.